No a na jeviště přichází další verbíř, Karel Vymazal. Přátelé, Karel Vymazal je ročník, to se ještě telefonovalo z budky. Většina verbířů v této soutěži ještě nebyla na světě. Když Karel poprvé cifroval a soutěžil, tak to byla možná s většinou tady našich porotců, bych ještě řekl. A bylo to v době, kdy se ještě dalo někam utéct z Československa. Teď už to prakticky není možné, respektive není kam. Rád bych o Karlovi řekl něco důvěrnějšího, on nebyl moc sdílný, a tak můžu akorát říct, nebo použít slova Bolka Polívky, a on by řekl, on to má v tom ksichtě všecko odžitý. Takže Karel Vymazal a podívejte se mu pořádně do obličeje. Nevěděl bych si s ní rady.